Ok lidi, vítám vás u nového videa, dneska to bude z Minecraftu a bude to takové video, kde prostě si dáme normální, rovnej, úplně rovnej svět. A budeme tady stavět klasické, prostě městečko v kreativu samozřejmě. A ten svět pojmenuju třeba... Městečko. Dáme creative, máme super flat a prostě ho vytvoříme a bude to prostě taková nejspíš série, uvidíme. Jo, možná jenom i tenhle díl bude, já nevím, podle toho, jak to budu stíhat a takový. Takže tak, tohle video bude mít asi 10 minut, nějak tak. A teda hraju to na verzi 1.18.1, jo, můžete to tady vidět. A je to s shaderama, jo, takže jakoby... Profi týpek, že jo? Úplně nejvíc, kámo. Jo, mám tady mapu, super. To je nejvíc profi týpek, jo? Nemám ani skin. A ze začátku tak bych prostě dělal klasickou cestu. Prostě klasickou nějakou dřevěnou cestu, když na dřevěnou. Dáme třeba z andezitu a uděláme klasický domeček, který už bude nejspíš ze dřeva a nějaký cobblestone. Super, teď achievementy. Děláme tady nějakou tu cestičku, takhle, jo, ty shadery nejsou úplně nejlepší, ale jakoby jde to, jo. Takže tady děláme nějakou andezitovou cestičku. Možná uslyšíte myš, ale prostě to není můj problém, víš, jo. Takže tady by už byly ty, takže tady vyhledáme rychlý dveře. A jestli byste chtěli něco podobného na verzi 1.12.2, kde je mod třeba na nábytek a takovýhle, který tady není, že jo, na 1.18 nefunguje ten mod, je jenom na 1.18, no tak když tak napište do komentářů, jo. Takže ten dům by byl nějak tak, takže to máme 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, takže tady ještě tu cestu děláme. Tak. Ale já nevím, jestli jsem si stáhnu ten mod na... Nestáhnu, no. Tak to bude ještě další teda. Dělal bych to asi 5 bloků vysoký. 2, 3, 4, 5. Aby to bylo... Aby prostě byly pak 4 bloky jakoby na výšku, že jo? Takže nějak... Tak bych to postavil... Budu to stavět asi docela narychlo, když to video budu mít teda těch 10 minut. A samozřejmě, můžete zanechat like, odběr a zvoneček, budu za to velmi rád. Už máme 63 odběratelů nebo kolik, což je docela dobrý. A můžete rovnou dát taky odběr na kalošníkovci.cz, což je nový kanál, který jsem vytvořil společně s mým kamarádem, takže ho máme oba dva dohromady. Jo, takže tam budou vycházet prostě videa jenom s ním nejspíš. Jo, podle toho, jak uvidím. Jo, počkej. Tak. Takhle, tak to bude asi lepší. Ten barák nebude nějak extra velký, jo, ale prostě bude takovej klasický. Jo, takže asi tak bych to řekl. Tak, počkej, kolik to máme? Raz, dva, 4, 5, ok, to máme 5, tak udělal bych to třeba na 7. Je to 7, že jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dobrý. Uděláme tady nějaký ten takhle, bum, tak. Takhle to klasicky postavíme. Takže. Možná tohle video bude takový těžší, ale já si nic neudělám, jo. A uděláme si tady smooth glass, to je sklo přes mod. Takže, a je prostě úplně smooth, takhle, jo, úplně. Takže tak, asi. Jo, takhle postavíme.
Takhle postavíme, že jo, jak říkám, tak, tak, bang, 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 bang. A teda fakt budu rád, když dáte ten odběr, jo. Že pak bude speciál za 100 odběratelů, až dosáhnu 100 odběratelů, tak bude takový nejspíš menší, možná i větší speciál, podle toho, jak budete chtít. Což je za mě jako dobrý a tohle bych udělal z kamene, jak to bude vypadat. Jo, tak to asi nebude špatný. To bude asi docela dobrý, podle mě. Tak, stavíme tady věci. Věci. Cobblestone. Tak, tohle postavíme. Tak se omlouvám, jestli slyšíte tu myš, ale tiší jsem prostě nesehnal, jo, takže se fakt omlouvám. A to pak ještě vylepšíme třeba někdy. Jo, ještě máme čas. Na tenhle kanál mám teprve jenom rok, víte, že jo? Takže tak. No ale, za prvý si tady vyhledáme schody. A teď je otázka, chceme udělat střechu z kamene? Anebo z tady briků? Já bych chtěla z briků, protože to mi přijde takový reálnější, I guess. A prostě uděláme takhle klasickou střechu. Možná ten barák ani nedokončíme v dnešní epizodě, jo? Podle toho, jak to prostě budu stíhat, ale nejdřív bychom asi měli udělat okna. Takže já bych dal jedno takhle, jakoby sem, tak. Jedno tady takhle. Tak máme jeden blok, tak, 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 tak. Jo, to skoro vypadá docela dobře, akorát tady ho asi zničím, že tady nevypadá moc dobře. Tak uděláme tady jedno velký. To je 2-2 taky. To je takhle někde. Engrenge, tak, tak. Dobře. A teď už bych teda udělal normálně tady tohle, tak, tak. Jo, prostě to uděláme takhle. Nějak. Určitě mi můžete napsat, jestli byste chtěli editing style tak, že bych vždycky dával někdy nějaký menší prostě takový ty zrychlení. Teď jsem zapomněla, jak se to řekne. Jo, takže když tak můžete napsat do komentářů. Mně se to líbí asi takhle, když to nebude zaspíděný, protože vidíte úplně celý ten proces, ale to je samozřejmě na vás, že jo? Takže takhle postavíme, boom. Tak jako nebude to žádný zázrak ten barák. Tak se mi to nedaří moc, ale dobrý. A na tom kanálu Kalašníkovci, no tak určitě byste mohli někdy očekávat nějakou recenzi hry. I když ty hry možná už budou takový starší, ale to nevadí, teda za mě. Takže byste měli když tak i nějakou tu recenzi, když tak, třeba teď mě napadá třeba Just Cause 2 a takový, jo. Takže jakoby tak, anebo třeba Oblivion, The Elder Scrolls, kterou tu hru jsem si asi včera koupil, takže asi tak. To mě se to vůbec nedaří teďka stavět, tak tady rychle mluvím a snažím se to dělat rychle, že tlačí mě čas prostě. Takhle, že ještě chci jít ven dneska, takový, já mám toho ještě docela hodně na práci, taky musím editovat tohle video. A možná i dneska vyjde, jo, což taky bude docela bruch, možná vyjde až zítra, nebo možná zase dneska nějak po půlnoci třeba, jo, jako jedno ze survivalu, takhle jednou vyšlo, mám pocit. A určitě, jak říkám, nezapomeňte na ten odběr, fakt mě to potěší, jo, takže tak. Tak bude to za chvíli hotový. Že možná ten barák i stihneme, jak na to koukám. Tak, tak, tak. Jestli byste když tak chtěli někdy nějaký vlog, třeba já nevím, kamo, jak si třeba hraju zvenku s míčem, samozřejmě s kámošem, že jo, za kterým natáčím videjka, tak určitě byste mohli napsat. Mně by to přišlo jako docela zajímavý content, jo, ale to jsem já prostě. Jo, takže tak.
Uděláme... Jo, já chtěl tam se dej, dal jsem to? Dej. Jo, akorát to je nějaký tmavý. Dal bych sem... I když glowstone by jsem sem úplně nedával, já bych to chtěl udělat jakoby, i když vlastně jo, proč ne? A chtěl bych to udělat tak jo, když, počkej. Když to by asi osvětlovalo asi až málo, že? Já bych chtěl tady najít takovou tu svítící tyčku, ale já teď nevím, jak se to jmenuje. A nevím, jaký to je týž, jo. Tak to asi bude. Tady jo. Redstone to asi nebude úplně. Tady jo, entrop, dobře. Tak jo. A já bych to chtěl udělat, i když ten strop je fakt docela vysoký, že by to bylo jako by takhle, že by šli, takhle třeba tři, kaž, jo, tři by mohly stačit. Takhle vždycky vedle sebe, tak. Já se tam nemůžu trefit. Raz, dva, tři, tak. Takhle. Tak, úplně takhle by to bylo, podle mě, nevím. A tady ještě jeden tenhle do prostřed, aby to bylo hezky takový symetrický, protože proč sakra ne, že jo? Určitě mi můžete dát i follow na Instagram, jmenuji se tam Benoslav, podtržítko, podtržítko, 117, jo? Můžete tak jako dát jako to follow, když tak. Teď, a tady teď dáme úplně základní věci, jako je třeba černá postel, to bych dal takhle někam sem, takhle dvojitou. Crafting table, pak ještě samozřejmě čestku, furnejsku a třeba i ten anvil, kovadlinu, abych to řekl správně česky. A jeda. Takhle bych dal takhle tři takhle. Takhle tři čestky a takhle anvilku prostě. To je docela těžký vyslovit, ale dobře. A ještě bych sem udělal nějaký malou hříčku vedle, nebo hříčku, takový jako bazének, akorát, že vůbec. Já sem vezmu andezit. Uděláme to tady klem. Nějak by to vypadalo nějak, že taky. A taky, jestli byste chtěli tutoriál, jak natáčím videa, tak klidně můžete napsat do komentářů. Já bych to, když tak udělal, není to zase úplně složitý, jo. Ještě nahrávám zvuk a obraz, nečekané. A teda, jo, kbelík vody mám, lilipec třeba ještě vezmu, tak. A bude to prostě, jo, jezírko, to je to slovo, bude to takový jezírko. Já bych tam dal ještě nějaký rybičky, místě, no takhle třeba. Dalo bych to raz, dva, tři, čtyři, dva, čtyři, pět. To, tak to voda vypadá hodně pěkně. A takhle. Tak jestli byste chtěli nějaký video z The Sims 4, není problém. Jo, těch her mám docela hodně, jo, ale dobře. Jo, a není to tak, že by mi je někdo koupil, jo, musel jsem si sám na to našetřit, na ty hry, jo. Kdyby jako vás to zajímalo. A tady dáme pak nějaký rybišky. To ta voda je hodně pěkná. A pak sem dáme takhle... Jak se používá ten lilipen vůbec? Jo, takhle. Musíš v tom být blok. Takže... Jste nějak nahoře, tak to se mi líbí. Oh, tady je vlastně už ten bedrock, že? To je jedno, já vám to tady prokopu ještě, o jedno. No tak ten lipet tam teda nedám. Tak, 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 tak. A nějaký fence rychlej. Třeba tenhle oak. Takhle, tak, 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 tak. Takhle ještě třeba takhle kolem toho baráku, tak. A to je za mě teda dobrý. Takže teď si rychle dáme takový rychlej prostě rekapitulace, I guess.
A prostě jo, takhle to vypadá nějak zvenku. Jo, takhle to vypadá zvenku. Takhle nějak, jo. Tady máte dvě velké okna, tady dveře, takhle vstoupíte. Envilka, čestky, PC, crafting, dvojitá pastel, takhle to nějak vypadá tady. Jo, tady hezky cesta, cesta, plot a nějaký to jezírko. Takže to bude asi všechno. Jo. A doufám, že se vám tohle video teda líbilo. Můžete zanechat odběr, zvoneček, like. A to bude asi, bych řekl, už všechno, takže ahoj.